Díky moc, že jsi mě uvolnil, Spyro. Co jsem teď udělal? Gnostický Gnor uvěznil draky v každém světě. Ty jsi naše jediná naděje, jak nás zachránit. Co? To nemyslíš vážně? Vždyť jsem mrňavej. Není čas vysvětlovat, potřebuješ si vzít tohle. Počkej. A tohle. Okej, ale já... Kurva, zadrž! No tak, můžu k tomu aspoň něco říct? Ne, a teď vypal. Co se to děje? Kdo se opovažuje vtrhnout do území Gnostického Gnorka? Ty! Trpasličí fialovej draku! Jo, jasně, zřejmě si něco provedl a teď jsou na tebe všichni nasraní. Poslouchej, mám tušení, že jsi naprosto slušný chlápek, takže nechápu, proč bychom si to nemohli spolu pouze vyříkat. Jo, v klidu, dobrý. Už začínám chápat, proč tě nikdo nesnáší. Já ti pověsím tvoji kebuli na mou zeč! Vážně? Uvidíme, jak se s tímhle vypořádáš. No dobrá, tak jak teď odsud můžu vypadnout? Jo. Kde to jsem? Páni profesore, váš portál funguje! To je opravdový drak! Jak se jmenuješ, mladý muži? Ty vole, jdu domů. Tak fajn. Kdo sem přines toho draka do Avaloru? To byl on! Já jsem profesor! Nesnáším draky! Nesnáším tě víc, co tím chci říct? Měl bys poslouchat, chlapče! Tyhle země patří mně! Dokud budu u vás všech, budete se mi klanit! Au, kurva, ty jsi mě! To mě nezajímá, nech mě bejt! Ty jsi otravnej! Dope, jedeme domů! Potřebuji nějakou pilulku! Vyřídím si to s tebou později, draku! Furt mě to nezajímá! Wow, to je Ripto! On je prostě zlej! Kdo to je a co dostal do huby? To je lovec a my nevíme! Mám v hlavě nasráno! Krucím, tak to vypadá, že portál je totálně na maděru! No, to znamená, že si tu uvízl. Budeš tedy muset získat všechny z těch věcí a porazit Ripta! Ne, to je vydírání, to je chujovina! Prosím, Spyro, nechceme zkoušet hledat někoho jiného. A pak jsem řekl, co kdybychom udělali skatepark. A on řekl... Dobře, mám to. Dostal jsem všechny věci. Můžu už vypadnout? O, ne, samozřejmě, to by bylo moc jednoduché. Dobrá práce, Spyro. Ripto je na vrcholu tohohle směšného schodiště. A vlastně se ani nezapotíš, protože tam můžeš doletět. Jo, naprosto. Hele, já lítal celý den, tak víš co, já se tam prostě doplazím. Přesně, šplhaním si aspoň odpočinu mé křídla. Jo, do prdele s tím. Tak jo. Jsi si jistý? Páč je tam dost. Jo, jsem poho, díky. A potom řekl, máš helmu a já na to, ty vole, já jich mám jako pět. A on na to, jo, jasně, ne mami, já vlastně jsem převzal tohle místo úplně sám. Ale ty si... Vlastně ne, já je nechci všechny zabít. Dobře, já... Ne, to není tak, jak si myslí. Víš, ale tohle... Mami, ale to je, proč jsem tě ani nechtěl zavolat, ty se vždycky takhle začneš... Tak jo. Ježiš. Teď mě poslouchej! Protloukal jsem se ledem! Jasný. Protloukal jsem se přes oceán! Chápu. Trávil se 2 hodiny v bludišti se šnečím slonem, který hledal tušku! Cože? To jsem dělal kvůli tomu, že chci domů. A pokud já chci domů, ty se musíš ztratit! A proč bych to dělal? Protože teď se neptám. A co kdybychom se dohodli? To mi byli špéro, s tímhle na mě neskoušej! Dám ti slib, když mi pomůžeš s jednou takovou maličkostí, já tebe pošlu zpět, kam patříš a už nikdy nebudeš muset nic z toho řešit. Ne, naklon se víc na tvou pravou stranu. Fajn. Teď se chytni Římsy. Já se snažím, nedosáhnu dobr sakra na tu věc. Dobře, běž.
zabít všechny draky. Tady. Jo, na tohle jsem čekal takovou dobu. Teď konečně můžu zničit všechno. To mě nezajímá, vrať mě zpět. Vím určitě, že se vrátí. Vsadím se o všechny drahokamy, že... Hádejte, kdo je doma! On nás oklamal. No, tak to nasere teda. O, Spyro, doufám. To mrdám, jdu na pláž. Tak fajn.